Dobrý den, my jsme pekařská rodina od roku 1846. To byl prapraděda, byl vlastně zakladatel a ten před ním byl mlynář. No a odstěhoval se do Sušice, založil si pekárnu, jeho syn v tom pokračoval, můj děda v tom pokračoval, táta, já a můj syn v tom pokračuje. Jak jsme se k tomu dostali, v roce 1925 si postavil pekárnu. Děda, protože byl druhý syn, tak ten nejstarší zdědil tu původní pekárnu, ta už dneska nestojí, tu bolševici zbourali. A nám ji bolševici zabavili a nestihli ji zbourat. Takže já jsem šel na školy a vlastně, když skončil komunismus, tak nám vrátili barák, tak co s ním, že? Tak uděláme pekárnu. Hurá! Táta ještě žil, takže mě stačilo za 5, za 6 let naučit ty nejdůležitější věci, no a od té doby si hrajeme sami. Ke spolupráci jsme byli vlastně vyzvaní jako přes Vávru Hradilka, protože předseda olympijského výboru měl myšlenku podle asi inspiraci, podle Rakušáků, který to taky dělají takhle, že bychom to pro naše sportovce mohli taky udělat a že by to možná bylo dobrý. A tehdy vlastně všichni se mu to snažili rozmluvit, že to je zbytečnost. A nakonec se teda zaplať pámu ukázalo, že to až tak zbytečný není, že to ty lidi ocenějí. A tak vyzvali vlastně nás, že jestli to do toho budeme, jestli to zkusíme nebo ne. My jsme na to teda kývli, ale netuše do čeho jdem. No a dneska jsme vlastně na druhé olympiádě, potažmo na třetí, protože v Tokiu jsme měli zařízení a suroviny, v Pekingu taky, ale covid nás tam nepustil, tak jsme vlastně až tady v Paříži podívali. No, chlovat se dělá každý den, ten je jasný, dělá se pro kuchyni, která tady je, i pro sportovce do olympijské vesnice. A k tomu se jim dělají dobroty, prostě, který děláme běžně doma, na co jsme prostě doma zvyklí, od koláčů, makovníků, až po slaný housky a anglický rohlík a prostě takové ty standardní věci, které děláme doma. Vlastně díky tomu, že se Francie a Francie o bagetách, že jo, tak se tady dělají hodně bagety, to musím říct, všechny možný druhy baget se dělají tady. Každý den, aby měli něco jiného. Do kuchyně se na jednohubky si z toho nařeže a pro dobrovolníky se dělají obložené bagety a pro sportovce, když přijdou sem, tak mají taky obloženou bagetu nebo tady mají jaký speciální pomazánky, ani nevím, z jaký firmy to je. Tak hlavně bagety jsme zaměřili a pak teprve to ostatní k chlebu. No a to nám ohromně pomohlo Le Safre, protože to zaprvé umí a za druhé si nás všimli, tak nám pomohli k tomu, aby jsme tady nevyhořili, aby jsme něco uměli. Potřebujeme zhruba 1000 až 1100 kg mouky. Já musím upozornit, že to je práce. Čímž pádem je třeba uvědomit, že my jsme opravdu v práci. Nejsme na dovolené ani na žádné zábavě, takže ve 3 hodiny ráno jdeme práce, končíme zhruba ve 2, ve 3, ale taky někdy v 5 odpoledne. Jdeme se najíst, vyspat a ve 3 hodiny ráno jdeme do práce, 7 dní v týdnu. Takže to za 3 neděle docela slušně utahá. A je třeba to brát, že jsme prostě opravdu v práci. My jsme tady ne zaměstnaní, ale prostě děláme pro ně. Takže práce má absolutní přednost.